Středověk. Vítr kvílí. Vítr kvílí, sílí pole. Rune are gone. Já už jsem měl gony předtím, ale já už jsem chcípnul totiž. Domino, díky za zbrusu novýho saba. Vítej tady mezi námi, chat. Přivítejte všichni novýho Domina. Chat. Víte, že když půjdete na primevideo.com, tak můžete mít saba se všema seriálama, herníma dropama a filmama od Amazonu za 72 korun měsíčně. Akorát musíte obnovit každý měsíc manuálně, tím, že kliknete tady na tlačítko předplatit a budete tam mít využít Prime token. Což vždycky... Já jsem umřel kvůli bejtu! To ne! Ty to neumíš prodat? Ticho, Mášo.